Word for the foes, reef full of rolls, niggas dressed up in straight black clothes, body full of O's, case closed, never sleeping, ever drinking, me and my motherfucking gun stay smoking, it's war so the peace is broken, can be bought like a motherfucking token. The boy can this way and get way, boy this way. I am Ladja. I am mechanic. Normálně fousatý ženský. Marozána 2011, už to je asi dlhá doba, čo som bol naposledy u Marošáka, ešte keď sme jazdili za RBčko dávno, tak za tých časov to bolo trošku niekde inde a teraz asi nastal ten čas, že konečne sa môžem pozrieť, jak to Maroška stále zvláda, jaká je úroveň a pozeral som trať, vyzerá to super, takže teším sa na tento event. Je koniec sezóny, takže netreba to nejak hrotiť, ale hlavne si to užiť na bicykli a konečne sa zase stretnúť s kamošmi z Čech, čo sme tento rok až tak veľa najazdili do Čech, takže super, uvidíme, aký bude žúr a aký bude pojazd. Down 268 points. Empire gas. Down 268 points. What is it, a suicide epidemic? Down 268 points. Empire gas. Down 268 points. What is it, a suicide epidemic? To je počátko, co, pánové? To nečekal ani zákoptáč. Strašne je celkom hustá, no je to mokré a na tej tráve to je non-stop drift, takže stále sa to šmíka a dal som si už jeden crash, takže celkom som sa prebudil, ale je to sranda, no ako stále veľa roboty, musíš to kontrolovať celú cestu. Marosána není jenom závodění, není to jenom o kolech, je to hlavně o tom, že se tu potkávají lidi z různých odvětví, jsou tu vlastně slopestyláci, sjezdaři, dirtaři, viděl jsem tu kluky z BMX scény a je to taky o party, že jo, protože party je tu ohromná, vlastně 3 dny, jak to říct slušně, 3 dny probírání různých věcí u 1-2 piv, druhý den to samý. já si to třeba vůbec nepamatuju, co? Little knew I was down
Takže 13. ročník za náma. Marozana End of the Season. Letos jsme měli na startu zase rekordní počet riderů, bylo jich kolem 250, takže to mě motivuje k tomu, abych v této srandě pokračoval dál. Počasí bylo dost na hraně, chvílema i sněžilo, ale jsme to všichni vyzkoušeli, jak se jezdí na pořádném blátě, takže motocross na horských kolech zase nesklamal. Thank you.